Je tady ale pár věcí, které nevíte. Dneska všem poprvé ukážeme celý tenhle příběh. Čaute lidi, v tomhle videu se dozvíte, jak je to doopravdy Kazma versus Mareš. Jak jsme se dozvěděli od Kazmy, nechali se inspirovat německou policií. A německá policie tuhle metodu v o dost brutálnějším provedení používá již leta na svých silnicích pro odhalování řidičů, kteří... Problém je jen v tom, že německá veřejnoprávní televize CDF odvysílala tuhle reportáž až někdy začátkem července. Na Facebooku ji zveřejnila o pár dní později. Spíš to vypadá, že se soudruzi z NDR inspirovali u Kazmy. Ale zpět k hlavnímu tématu. Byla celá dubnová akce Zákeřná pas na Leoše za vidinou Ferrari v hodnotě 8 milionů? Nebo byl opravdu jen použit pro svou mediální sílu, jak tvrdí Kazma? Odpověď na tuhle otázku dala One Man Show už dávno. Na stránkách streamu.cz v sekci One Man Show byste ale odpověď marně hledali. Jsou zde všechny díly od roku 2008. Jen ten poslední chybí. Dubnová nehoda Leoše Mareše. Originální záznam. Ale proč někdo odstraní video, kde máte milion kliků? To, co jste viděli minulý týden, byla pouze zkrácená verze, která se hodí Kazmovému týmu. Po měsíci přípravy celé probdělé noci klaplo všechno, jak mělo. A na Kazmově je vidět, jak si to užívá. Když přece ví, že mu Leoš nemůže auto dát. Teďka musíš dát to auto, víš to? Je to tak? Je to tak, že se tady ukázal jako chlap nejenom tím, že vyřešil. Je si naprosto jistý svou výhrou a dokonce nabízí Leošovi vzájemnou spolupráci. A dáš to auto, tak ti za to slibuju, že my s ním taky naložíme po svým. Pojďme udělat společně dobrou věc. Doufám, že poslední věta otevře oči všem. Teď už všichni víte, jaký byl záměr Kazmy. Tak a to ještě Leoš neví, že přes One Man Show Foundation... Cože? OK, ještě jednou. Tak a to ještě Leoš neví, že přes One Man Show Foundation tímhletím vším pomohl nejenom naší nadaci, ale naše nadace za tohle pomůže obětem dopravních nehod. Ono je super, když takhle seženete 8 milionů na nadaci, která vám patří. To, co dál vytvořila Kazmová production, je jen pokus o záchranu a nějaký plán B. No a ti tomu dali. Hned třeba další scéna. Situace je napjatá, Leoš nechce dát auto, zítra koncert a sázka končí. Je třeba na Leoše trošku přitlačit. Je 10 hodin večer. A tak Kazma sedící v tmavém studiu nastíňuje situaci z 23. dubna večer. A posílá Leošovi zprávu, že zítra půjde všechno ven. Mezitím kluci ve střižně vyrábějí kompromitující materiál. A máme tady 24. dubna 8 hodin ráno. Kazma objevuje Leoševo prohlášení na Instagramu. Tohle je všechno jen 24. dubna. Mě to auto půjčil, aby si měl materiál do show. Kazma mává telefonem před kamerou tak šikovně, jen ať není vidět, odkud to pouští. Takže kdyby tohle bylo 24. dubna, byla by nahoře u téhle aktuální story profilová ikona Leoše Mareše. Tady ale vidíme, že Kazma přehrává již uloženou Instastory pod označením Nehoda, kterou si můžete kdykoliv na Leošově Instagramu pustit. Nevím, z jakého důvodu to prokládají tou druhou, asi aby to vypadalo reálněji, ale tady zase nesedí čas. 4 hodiny po zveřejnění, to je tak někdy mezi 4. a 5. ráno. Tuhle story, rádo by live, si můžete pustit rovnou z YouTube. Takže to sestříhali se všeho, co našli, a klidně si tuhle scénu mohli točit třeba včera, nebo ji můžou točit i zítra. Další, co mě pobavilo, je pokus dostat logo 1 z 10 do podvědomí diváka tak, že se s ním počítalo už od začátku. Nevím, jak je to napadlo, zamíchat fotku mezi bulvární tisk, který celou akci rozebral hned druhý den. Fotku z Bazoše, kde Kazma auto inzeroval k prodeji, tak někdy v květnu. Pěkný pokus, pozornému divákovi však neušlo, že v noční přípravě nehody nic takového nebylo. Pak už snad jen těch 5 černých Ferrari, aby Kazma demonstroval, že o prachy nejde. Tohle snad točili půl dne. Rozptyl těch stínů je šílený. Tak 3 hoďky. Možná, že jim k tomu autu nedali klíče a oni je přetlačovali ručně. A ani Kazma nedostane 4 značky na přání.
A nakonec v tom chaosu ani nevíte, jestli to auto chtěli, nebo nechtěli. Řeší to, že vaše doména 1z10.cz byla zaregistrována podle správce domén CZ nic 9. května. My řešíme každou vteřinu. To znamená, že my si s tím teďka můžeme víc pohrát, protože on neví, že my víme, že mu to nepatří. Ví, že nám teďka musíš dát to auto, víš to? Je to tak? Je to tak. Vy už teď ale víte, že nám ho nemůže dát. Ale Leoš neví, že to víme i my. Mě právě zaráží, že jste říkal před chvílí, že jste nechtěli, aby vám to auto vlastně předal, že by vám to celé zbortil, ale teď byste ho přece mohli opravdu prodat, vydražit a ty peníze byste na tuhle... My jsme ho nechtěli to auto připravit. Víš, že nám teďka musíš dát to auto, víš to, to víš to. Je to tak. Je to tak. To tak. Je to tak. My jsme ho nechtěli to auto připravit. A dáš to auto, tak ti za to slibuju, že my s tím taky naložíme po svět. S tou variantou, potom by žádná kampaň teda nebyla světová, nebo jak byste z toho vybruslili? My dokážeme se jako přizpůsobit tomu, co by se stalo, podle mě. A jako třešnička na dortu, úžasný happy end. Tyhle ty hromadné akce, ty zabírají vždycky. Tady se šlo ale pro inspiraci hodně do minulosti. Nakonec slova Kazmy. Všechno, co vidíte, nemusí být vždycky tak, jak se zdá.